Ve zvonici nového kostela leží v hlíně pod náhrobním kamenem moje maminka. Mami, když tě ukládali, žalovali ještě zvon na prastarých trámech, nyní řve střecha čerstvými šindely. Stačí zafoukat do řezavějícího pahýlu a slaměné věchýtky vzplanou. Divoké včely mě ochrání před lidmi. Zmizet jako vlčí mládě v lesích! Raději žít s liškami a vlky. Na věky se skrýt. Podívej! Tvoje nová matka. Ha, donesl jsi svatební dar? Tak ho dej. Bude ti rodit jenom příšery a vlky! Pane Bože! Nedopust, abych ho zabil! Bože, neber mi ho! Dám ti ho, slibuju, že ti ho zaslíbím. Bude sloužit tvé slávě, jenom mu zachovej život! Nebudeš znát svého otce ani matky a zaslíbíš se jediné matce na nebesích. Nedotkneš se pozemské ženy. Ano, pane. Ano, pane. Deus meus salvum, fex servum tuum. Můj Bože, chraň svého sluhu. Ty jsi ještě nikdy neviděl moře? Jako by bylo živé. Ha! Šelestí jako sykot zmí v malině u nás na statku. Tady je písek čistý. Budeme přáteli, Ondřej z Vlkova. Chceš? Vítej ve štubu. Zprvu ucítíš chlad. Druhá vlna tě skoro omráčí, pak přijde bolest. Vydrži. Přilož díku na zraněné místo a bolest je pak tak silná, že nás odhání od sebe samotnou. Je lépe tělo člověka zahubit, když mu tím zachráníš duši. Ztráta meče znamená ztrátu rytířské cti. Ztráta bitevního koně s řádovým cejchem orlího křídla znamená smrt. Ty jsi ztratil oboje, bratře. Ondřeji! Já musím domů.
Už je to lepší? Už je to pryč. Ty jsi ho nechal utéct, Ondřej, proč? Já tě nechci trestat, můžeš cítit lítost s nepřáteli, ale nikdy nesmíš odpouštět bratřím, co zradili. To je zákon! Kam mě vedete? Ne, netáhni mě ke Kulturovi. Udělejte to tady hned pro smilování boží! Zabij mě! Pro boha, brci, ušetřete mě! Vy pestie! To vy zabijíte nevinné lidi! Tam snad ne, pro boha. Křižákem jednou, křižákem navždy. Přátel, kolem hradu již není pouze zrádci uvnitř. Ondřeji! Propust mě, ctihodný a moudrý bratře, a setrvej v důvěře, když se s návratem opozdím. Ty chceš jít za hranice řádu? Ano, chci! Bez doprovodu, třeba jen sníkou, jak potulný pes. A to chceš jít sám? Ano. Najdu ho. Staň a pojď. Ondřej. Kam? Zpátky. Zachováš si život, když se vrátíš. Komtur ti dává milost. Děkuju pěkně. Teď, když mám 3 dny cesty domů. Vrať se pro spásu duše. Zase najdeš slávu boží. O moji duši se nestarej, ta už si najde klid sama. Ale ztrácíš ten na nebesích. Tak se podívej, Armine. Co jsi mě naučil? Snout pouť na hrad Venden. Zase potáhneme proti Livoncům a Estu.
možná ještě dál. Už na sever, tak už není živoucích lidí. Jenom led. Já už nemůžu. Nevadí. Vyrazíme za světla. Můžeme putovat třeba den. Třeba týden. Měsíc. Rok. Celý zbývající život. Co jsem se vrátil ze svaté země, trpím strašnou žízní, jakoby hořel. Ten písek mám z pouště před akonem. A řádoví bratři ho nasetili svou krví. Pálí tak strašně, jako bych ho měl v sobě. Uvnitř. To je strašlivá hřivna. Té se nelze zbavit. Bůh tomu chtěl, abych přežil. Abych táhl na sever místo k Jeruzalému. A možná, abych se stal svatým. Proč tak všechno strašlivě ze všední, když se člověk vrací domů? Porušil jsi můj slib? Šel jsi kolem mého hrobu? Posledních 100 kroků bývá nejtěžších. Můj bože, Ondřej. Ať zavřou na noc vrata a pustí psy. Šíp z křižáckého luku by proděravil ty dubové dveře naraz. Viděl jsem jezdce, jak mu šíp z 20 kroků probil brněnou suknici a připíchl ho ke koni. Tak dorazil do štumu krána. A byl mrtvý. Okenice jsme dali zakrýt, když vynášeli tělo z domu. Vpravo na stěně zůstal jeho meč a pod oknem je také kolébka. Ten meč je zrezivělý a kolébka prázdná, tak je to odřejmé. Mají tam teď místo Jiřičky. Jakube, pocem! Pocem, dělej! Na, a polej mě. Dělej, polej mě. Dělej! Ještě jednou. Pocem! Co je ženské? Neviděli jste nikdy chlapa? Slíkej se. Dělej, dělej! A odpoledne pojedeme na lov. Tu ticho. Tam dolů do pološera. Líznou vlhké schody jako čuba. Kolik jsem svátků světila. Kolik se pátku postila. Kolik chudých obživila. Ani jedno dítě. Porodila mi jen jedno děcko a to bylo hned mrtvé. Děvčátko. Sám jsem mu vykopal hrob a udělal truhličku, je pochována tady. Vidíš jí? Podívej se na mě! Tady. Bez křtu, bez naděje spásy, hůř než pes jako ty. Za to ty jsi čistý jako anděl, co? Nech mě, chci být sám. Aspoň naposled se na mě podívej, pro slitování k smrti. Není slitování, jen zapomnění. Budeme spolu šťastní. Až se mi z toho svírá srdce. Otec Blažej nám požehná. Slíbil mi to. Slíbil mi to. Jak můžeš dopustit, co se děje v té bohaprázdné tvrzi? Čekal jsem tě. V kraji, odkud jsem přišel, se stal takový případ. Byl hlad a vypukl mor. Chytili pískaře na nábě, který jedl mrtvé. Oběsili ho pro výstřel.
V noci jeho žena vyhrabala tělo a snědla je se svými dětmi. Pak měla být utracena jako on. A děti? Ano, i oni. I děti? Co pak nebyly čisté? Není rozdíl. Pak by nezůstal na světě jediný živý člověk, život by zanikl. Tak až zanikne! Zůstanu anděl. Nikdo z lidí je neviděl, ale já slyším klukot jejich křídel. Jsou tu mezi námi, Míchu. Musí tu být. Jinak bychom žili ve tmě jak špinaví psi. Utíkej, dones mi meč! Co chceš? Přišel jsi se rozloučit? Dostaneš koně a sedlo. Jsme vyrovnáni, bratře, s Bohem. Jsem Lenora, Ondřejova žena. Buď vítán, Sili, Ondřejův přítel. Nestoj tu u vrat, pojď mezi nás. Pojď dál, Armin. My, řádoví bratři, na sobě nenosíme zlato, ani nesmíme shromažďovat bohatství na tomto světě. Proto máme ty nejvzácnější dary světa. Je z moře? Je hebký? Díky, pane! Dnes může každý políbit nevěstu, tak víš co, poliplenu, dělej. Dělej, na co čekáš? Těším se na noc. Ondřej, já... Bože můj, proč jsi mě opustil? Pokud, dívej se na kříž! Zavřete vrata lidi, ať jdou pryč. Pokletí, prosba za odpuštění. Aho! Odvažte psy, Jakube. Proč? Proč si to udělal? Proč si nás všechny zabil? Kvůli tobě, Ondřej. Pusťte je!